Ne, zjď jako zjď, ale zjď jako zjď. To je super, jednou pustit oči. Hele, a ne, že s tou uděláme ponorku. Nebole. No, aby se nám přilik nezačal zaponářet a prděl než nahoru. Tak, tady máme draga. Ty se šklebíš teda, chlapče. Otoč se na břicho. Lehni si na břicho. A udělej stoj. A couvej nohama. A nebo po hlavě, no. Ale to bude moc. Nebude, nebude. Opatrně, opatrně. Jo? No, tak, zastrejte. Tak co no, jaký jsou záběry? Super, Naďo. Ponorka dobrá? Malinko. Nerůž. Naše. Ale, hele, nebudeš koukat také naproti? Já jsem říkal, ale, on...